Dneska vás vítáme u dalšího videa. Z Robloxu. Z Robloxu. Co to dneska bude? Dneska 99 Night Story. Ano, takže budeme zajímaví, nikdy jsme to nehráli, takže jdeme na to. Jo, to je kacena, aha. My se bez tak někdy jako zastavíme. No, Ne, to je jedno. to je jedno. A kde jsou kola, jako na čem jede? Jsme na zemi. Však jsme ale ne v autě. A je, mi se to seklo. Ne, fakt, ale mi se to seklo. Ne, oheň. Ach, ne. Cože? Koho Jdeme první. Třeba první. Já vůbec nevím, kdo to byl. Doufám, že nevyhodí nikoho z nás. Yes, to jsem voltovala. Já, on jde zkontrolovat to auto, on tam chcípne. No, Tam je to... tak jako... Wow. No, to jsme voltovali. Ne, tam je špatný chodí, tam nechoďte. Tam nejdu. Jdu za Ne, on tam jde Chain. k tomu, ale on tam nejde, my máme jít za... Počkej, teď ten byl i v jiném story. Fakt? Nebo ne? Nebo nevím, ale... Hele, stejně bychom se sem nedostali. Nás. Takže... Je, sorry. Hej, ale kam mě lítat do toho týpečka, ale ne, tam nechoď. Do toho nechoď. Chaine. Hej. Jdeš normálně ven. Jo, jde. OK, guys. Jo, tady bude naše bejska. Hej, ale já nemám sekiru. A takže tam ten týpek si asi moc nezahrál, ne? Wow. Podle mě ho to od... Hej, sekeru. Já mám tu strong sekeru, protože je červená. Já taky. Ale nedává to na jednu ránu. No, spíš na hodně. Svoje dřevo, jako. Já to nemůžeme, to nevadí. Jdeme do toho, všichni. Wow. Ještě tam. OK, 6, 7. Tady. Ano. Jej. Jo, máme tyhle sedátka, na který si můžeme sednout. Ne, počkej. Ne, nechci. Je, to je mega. Jo, počkej. Musíme to Počkej, stavit. musíme, hej, ale budeme mít jeden borák, protože nemáme čas na ten druhý. Jo, prostě budeme dělat tenhle. A jak se oni dělají tam ten. Já tady dělám ten. Ne, se dej slíkat, to není čas. Já jsem si omylem sedla, víš. Jezus, to nestíháme. Doufám, že se nám to dostaví, já nechci jako nechci umřít kvůli tomu, že nemáme střelku, takže jako by to celá blbý to je. Jako pojďte na jeden barák a až pak pojďte na ten druhý. Je. To nestíneme ani. Mě nestíneme ani tenhle. No, když po další Jako když oni nám nepomáhají. Lidi, pomožte nám, prosím. Jo, dejte like. A tím pomůžete. Je, ano, přesně tak. Já jsem tě viděla, ty jsi chtěl dát ten like, ale nedal. Ne, asi. Já jsem to viděla. Jo, to je ten žlutovej. Tak jdeme na tenhle, aspoň udělám podlahu. Já udělám jedno kolo. No, už jsme nic nestihli. Ne, lidi, stihli jsme to, díky Jo. za like, díky za like. Jo, lidi, mluvíme k NPCčko, protože ta loď se nějak postavilo samo. Nevím, na co jsme měli ten ten. A co budeš? Vybereme si hambáč. Cheeseburger, je. Kámo, proč nemyslíš tak hamburka? A já jsem úplně od vás. Že to taky. Za náma jde tenhle. Jak se jmenuje? Deer Monster. On to nás nešel, že jsme se nehejbali. Ano. Počkejte, to... Stop, tohle není sranda. Majdo. Jdeme do sem. Máme to spát? Máme spát. Já mám jít.
How's the bed? Good night, Nesměli jsme si everyone. lehnout dozadu, protože tam by nás nenašli. Jo, tak jdem. Jdeme. Ne! Jo! No. Stejně najde tu první holku. Lidi, máte taky takovej hlad Ona jako furt já? ona Ahoj, já jsem tady. Ne! Prosím, nejte nám čejra. Chase. Teprv 9-2. Já on už umřel. Počkej, ice Ne! Jdeme za ním, já se nebojím. I'm hungry. On se může! Není fér. Majdo! Jo, pojď nahoru. Pojď na svoru na střechu. Jedek umřel. Dobrý. Dva pohoda. It's done, but it's Gone. Gone? Tam bylo G. Ne to. nice. We can't let it be Dobrý, nápad. Budeme stavit bejstku, jdeme stavit bejstku. Jdeme to. Pojďte stavit bejstku. Pojďte všichni. Hej, tak my jdeme na tu stranu. Stavíme bejsku! Akorát to myslím 12. Stejně to nemusí budeme stavit, protože já potom nevím. Ale taky A třeba ne. A to je na bejstku. No, ano. Stavíme! Pořád stavíme! Jo, lidičky. Bude z druhé strany, no. Ok, já to stranu. To je dobrý trik. Jestli nechám jednou dřív. Jo, dobrý. Co to? Sova! Zbiju. Mám jí následovat, tak jdem. No, nás radí. Já nechci Já jdu z baseball. Tady je nějaká díra. Ne, nebudeme ti věřit. Ti nechci věřit. To mám přeskočit. My fakt tam máme jít. Já nevím. Asi dám. Tak jo. Why? Je tady Dinokit. To je Random Kit. random. Dinokit to je. Jo. Jo. Dinokit, co tady děláš? Podle mě to Dinokit! to není pravý Dinokit. Počkej, bacha, hodíte pryč všichni. Jo, ty to odnej pryč. Tak něco. Ano, jdeme ho zmáčit, jdeme ho zmáčit. Kde jsem? Já nevím, kde jsem. Tady, ty už toho Dinokita. Tady.
Jo. Máme tam jít. Jdeme za všema. Nebo jdeme sami. No, jdeme za všema. Nechceme se ztratit jako jediný. Doufám, že na to nebudeme mít časový limit, protože jinak asi jsme mrtví. Protože já žádný tady nevidím jich, jo. Jdu ven. Ano, Co ano. dáš? No, to tak nic. Jak jsou to všichni, prostě ne, zadní prostě. Jdeme tudy. Oni jdou tam. Jdeme do rozhodu. No, dobrý, tak ať se chodí. To mi slepá? Ne, není. Eliška našla správnou cestu, lidi. Možná. Možná. Bude to správná cesta. Jo, nebo ne? Bude to Já už ani správná nevidím. cesta. Hele, je tady. Tady je rozcesí, tak počkáme na ně. Nikodem. Kam jdem? Tak já dostanu. Tak jdem spolu sem. Oni všichni šli na tu stranu. My se tady To si děláš srandu. děláš prd. To je rozcestí, kam půjdeme, no tam je slabá. Já se bojím, kde jsou. Jo, máme to! Jak to ona ví? Jak to ví? Jak to víš? Já jsem tady. To měla říkat já. Ale oni, kámo, prostě to taky portlo, jestli je to portlo, tak jsme. No jasný. My jsme našli východ a Jenom se tam přiblížil. a šel jsi na ten dinokit? No lidi, tady bude parkour. To by hlavně, já chtěla říct cíle. To vypadlo jak ten ze Stranger Things. Ta kytka, já nevím. Já jsem ten Stranger Things neviděla. Jo, Ale vím, jo, počkej, jo, běžte na vypadá jak Demogorgon. Jo, Demogorgon. To je ta kytka. Wow. Poslouchejte tu písničku. To je z Granny. Oh my god. No jasný, že to je parkour. Já jsem myslela, že už jsem ve vodě. Ale počkej, ono se zabije, když spadneme, že jo? Sděš. Ne, já nevím, já jsem to nehrála. Ale on určitě nás zabije. Určitě proč by nás to nezabilo, je to přece jenom Dobrý. Ne. Lidi, viděli jste to? Proto jsem u parkouru nespěchá. Ne. Lidi, já jsem pod vodou a žiju. Žiju? ale nám tě bude opídat hádka za chvíli. Takže to jde půjde hádka. My jsme živí. Já jsem jde. No, to nevadí. Lidi, zahrajte si to sami a zkusíte příště, protože my už si jdeme povídat s ChatGPT. Ne, kecáme. Prostě končíme tohle video. Tak a